Páteční podvečer se nemohl pyšnit hezkým počasím. I přesto byla tribuna fotbalového hřiště v Ludgeřovicích plná nadšených diváků. K vidění ovšem nebyl fotbal, ale zcela výjimečně mezinárodní přátelské rugbyové utkání. Proti sobě se postavili veteráni Havířova a z anglického Leachfieldu. Havířovský klub se před domácím publikem opravdu snažil a tak není divu, že anglický klub porazil 14-5. Ta družba vznikla tak, že přece máme trošku vazby na havířovský rugby. Jsou tady někteří kamarádi, kteří jsou v podstatě z Ludgeřovic a hráli rugby v Havířově. No, takže od slov nebylo daleko k činům a měli jsme tady dneska možnost vidět premiéru. Během utkání se snažil komentátor diváky seznámit se základními pravidly tohoto netradičního sportu, takže i naprostý neznalec mohl pochopit princip hry. Zajímavostí zajisté je, že zakladatelem prvních českých rugbyových klubů na Moravě byl známý spisovatel Ondřej Sekora, jehož hrdinu Ferdu Mravence zná určitě každý. Doufáme, že prostě tyhle ty akce se tady budou opakovat dále, protože si myslím, že ty akce jsou zajímavé. Konec konců dnešní množství diváků svědčí o tom, že určitě tyto akce má cenu opakovat. Tato akce byla velmi kvitována jak ze strany Havířova, tak ze strany Angličanů, kteří okamžitě měli zájem o navázání družby dále a chtěli by tady odehrát nějaké další utkání někdy v budoucnosti. Z Ludgeřovic Jiří Hanulík.